Takže krásné dopoledne, dámy a pánové. Já jsem ráda, že jsme se tady takhle sešli u našeho pondělního již pravidelného webináře a že jste si udělali čas na to, abyste si poslechli také něco jiného, než jak ze všech stran slýcháme o koronavirové pandemii, že jste si přišli poslechnout také něco pozitivního a něco, co nám všem může změnit život. Já vás tedy ještě jednou zdravím a poprosím vás, napište mi, jestli mě vidíte, slyšíte. Já jsem moc ráda, že jste tady, že můžeme komunikovat, je to vždycky příjemnější. Lucka píše vše v pořádku, Mirek vidí, slyší, Teo už taky slyší, to jsem ráda. Marku, vás také vítám, vše OK, výborně. Myslím si tedy, že technika nám funguje. Pavel, OK, výborně. Technika nám funguje, což je základ, to mám radost. A můžeme se tedy do toho pustit, máme toho dneska trošičku víc. Já bych jenom na začátku ráda ještě zdůraznila, že tento webinář dopolední společnosti Skyworld Community je určen zejména pro nové začínající investory, je určen pro lidi, kteří ještě třeba nejsou v projektu až tak dlouho, a proto bych se ráda zaměřila na to, abych vám řekla spíš ty základní věci, které si myslím, že je potřeba znát a vědět. A pokud toužíte po informacích, které jdou víc do hloubky, které už se zabývají tím, kam se společnost posunula, jaké jsou úspěchy, jaké jsou novinky, pak vám tedy doporučím technické webináře. V České republice se dělají vždy v pondělí ve 20 hodin s Milanem Trčkou nebo ve středu ve 20 hodin s Rudou Weiglem. Takže to jenom na začátek. Byla bych také ráda, pokud vás něco zajímá, chtěla bych, aby ty webináře byly živé, takže klidně se zrovna ptejte do chatu, nebo nevadí mi, když mě opravíte, když si o tom budeme společně prostě diskutovat a když ten webinář bude jakoby oboustranný, když to nebude jenom můj monolog. Takže ještě jednou vás všechny vítám. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová. Myslím si, že s většinou z vás se známe z konferencí osobně nebo třeba už i z minulých prezentací. Od září roku 2016 pracuji pro společnost Skyworld Community a neustále mě to baví. Na pozici expert jsem se dostala v květnu 2018. Mám z toho velikou radost, protože pozice expert si myslím, že už je vcelku fajn, ačkoliv mě ještě dva krůčky zbývají do té nejvyšší mety. Máte tady na mě uveden telefon i e-mail. Pokud by vás něco zajímalo o technologii Skyway nebo o společnosti Skyworld Community, neváhejte mi napsat nebo mi případně i zavolat a můžeme si i osobně o tom popovídat. Já jsem si na začátek dala tento slide, který zřejmě všichni znáte, protože je to oficiální slide na prezentace 14. etapy. A já jsem si ho sem dala, protože nám vlastně ukazuje dopravu minulosti, ale zároveň i dopravu budoucnosti. Ta doprava, tak jak ji známe, je vlastně tady na Zemi, kde nám jezdí osobní automobily, kde nám jezdí autobusy a kde nám na tomhle obrázku třeba u toho i sáňkují děti a nebo běhají chodci. Takže na první pohled je vidět, že to není úplně bezpečná doprava, ale je to to, co my vlastně do dneška známe a to, co je možná potřeba malinko změnit. Co se týká té vize budoucnosti, vidíme tady nahoře vlastně takovou prvotní představu o tom, že doprava se dá vyvést i na druhou úroveň, že nemusí jezdit po zemi. No a na té druhé úrovni je jasné, že nám tam nevlítne srna, že nám tam nevědou děti na saních, tak jak jsem to před chvilkou říkala, ale že z tohohle pohledu je ta doprava na druhé úrovni mnohem bezpečnější. Na začátek jsem vybrala slide, pro mě naprosté bludiště, taková úplně obyčejná křižovatka, se kterou se řidiči setkávají dnes a denně. Já můžu říct, že z tohohle já bych se asi nevymotala dva dny,
Navíc, kromě toho, že je to nepřehledné, je to i nebezpečné, protože si musíte dávat pozor zleva, zprava, aby vám tam někdo nevjel, jo, odbočovat včas. Takže určitě se na takovémhle velikém okruhu křižovatky stávají dost často i dopravní nehody. Já jsem to sem dala jenom proto, že vidíte, kam až sahá fantazie jednotlivých projektantů dopravních a co všechno možné vybudovat a s čím se řidiči v dnešním 21. století musí potýkat. Tady je další obrázek z naší současné situace, kde to není o moc lepší. Já obdivuju každého, kdo takhle denodenně jezdí do práce, kdo takhle denodenně jezdí nakupovat, kdo žije v těchhle z těch velkých městech a dýchá všechny ty splodiny a všechny ty nečistoty, které nám do těch městských aglomerací neodmyslitelně patří. Co vlastně je dnes a denně na běžném pořádku, jsou dopravní nehody, jak jsem o tom mluvila už před chvilkou. To je něco, na co jsme si bohužel zvykli a nad čím se mnohdy už ani nepozastavíme, přejdeme to tak, jako že je to běžnou součástí našeho života, ale já si myslím, že by to tak být nemělo, protože jsou věci, na které prostě není možné si zvyknout. Vemte si, že my dnes ze všech stran slýcháme o tom, kolik lidí zemřelo na koronavirus, kolik lidí umírá v různých státech na tuto nemoc, ale ta čísla zdaleka nedosahují toho, kolik lidí nám umírá na silnicích, kolik lidí nám umírá v důsledku dalších nemocí. Myslím si, že takovej ten nebo taková ta pandemie, nebo zkrátka a dobře panika měla vzniknout už mnohem dřív, protože oběti dopravních nehod mnohonásobně převyšují oběti koronaviru. Já se u tohohle obrázku nechci zdržovat příliš dlouho, protože všichni víme, jak to je. Jedna pozitivní věc koronavirové pandemie je ta, že se jezdí na silnicích míň a možná nám tam v tuhle dobu umírá méně lidí. Jaké jsou tedy problémy dnešní dopravy? Každý, kdo se nad tím zamýšlí, v tom má jasno. Je nám jasné, že máme přetížené dopravní cesty, že bezpečnost na našich silnicích je nedostatečná, že naše doprava znečišťuje životní prostředí a že máme opravdu velmi vysoké nároky na energii, na to, abychom mohli ty naše autíčka provozovat, nebo vlaky, letadla. O letadlech ani nemluvě, jak ohromné mají spotřeby. Takže je potřeba skutečně v dopravě něco řešit. Máme za 5 minut 12, jak se říká, a ne možná za 5 minut, už za 3 minuty 12, protože příroda zdvihá ten prst a říká pozor, je potřeba něco změnit, je potřeba se zastavit, je potřeba dělat něco jinak. Lidé už vlastně spoustu let a i v minulých stoletích měli různé své fantazie o tom, jak dopravu změnit, měli své odvážné plány, co do dopravy přivést. A já jsem si tady vybrala vlastně slide, který nám ukazuje vzducholoď od bratrů Wrightových. A hlavně, co se mi tady líbí, je, že lidé vždycky, když přicházelo něco nového, byli nedůvěřiví, říkali, to není možný, nic takového nemůže jezdit, létat. Já tady mám vlastně tu frázi, že létající stroj je těžší než vzduch, nebude nikdy možné postavit. Když by na tomto lidé trvali a opravdu si říkali, nepůjde to, nepůjde to, tak by to také nikdy možné nebylo. Ale byl tady sen bratrů Wrightových, bylo tady něco, co oni chtěli dokázat a postupem času jsme se všichni sami přesvědčili, že může něco, co je těžší než vzduch, létat. Každý z nás využívá tyto dopravní prostředky a já jako zřejmě mnoho žen doteďka nechápu, jak je možné, že tolika tun
železa může letět, ale je to možné. A abych řekla pravdu, ani nepotřebuji já jako laik vědět do posledního detailu, jak to funguje. Já vím, že je to testované, certifikované, vyzkoušené a věřím, že každý vynálezce své doby to měl prostě spočítaný, vymyšlený a tak dále. Takže ano, víme, letadla létat mohou. My tady si dneska chceme představit i člověka, který stojí za vynálezem nebo za strunou technologií, kterou vám tady představujeme. A tím člověkem je inženýr Anatolij Eduardovič Junický. Je to člověk na svém místě, vědec a vynálezce, který již 40 let zasvětil tomu, aby přivedl na svět novou dopravní technologii. Aby dokázal společně s námi, kteří za ním stojíme, přivést do dopravního trhu něco, co je ekologické, ekonomické, bezpečné a aby pomohl vlastně celé planetě se ozdravit z toho, co jsme doteď na té přírodě napáchali. Pan Junický je mimo jiné ředitelem dvou projektů Organizace spojených národů, je autorem více než 200 vědeckých publikací a 18 knih a je vlastně velice vzdělaným člověkem. Pan Junický má vzdělání ve více než 10 oborech, ať je to ekonomika, finance, vyšší matematika, aerodynamika a podobně. Já jsem měla tu čest se s panem Junickým osobně setkat a to na Inotransu v září 2018 a nemohla jsem si samozřejmě odepřít tu příležitost ukázat vám fotografii s panem Junickým. Už z toho důvodu, že přestože on je velice úspěšným člověkem, velice váženým ve vědeckých kruzích, tak zůstává člověkem, který je laskavý, milý, vstřícný a na Inotransu 2018 nám všem ukázal to, že si váží toho, že za ním stojíme. S každým, kdo tam přišel, si potřásl rukou, vyfotil se a byl tam opravdu celou dobu trvání té výstavy a měl stále úsměv na tváři a vůbec na něm nebyla znát nějaká únava, naopak. Protože panu Junickému se plní sen. Panu Junickému se plní to, za čím si 40 let jde a to člověku opravdu dodá mnoho energie a další síly. Takže my si dneska představujeme projekt Strunné technologie, strunné dopravy a důležité je říci, že je to globální projekt, že to není projekt místní, jednorepublikový, třeba jenom běloruský, ale má ambice opravdu obsáhnout do 10 let 50% světového trhu. My jsme schopni v tuhle chvíli vlastně nabídnout světu komplexně všechny druhy dopravy. Máme dopravu osobní, městskou, vysokorychlostní, máme dopravu nákladní, meziměstskou. Jsme schopni vlastně nabídnout i kontejnerovou dopravu, o kterou je opravdu neskutečný zájem, protože co si budeme povídat, nákladní doprava nám nejvíc zatěžuje ty naše dopravní trasy tak, jak je známe. Když se nám podaří nahradit kontejnerovou dopravu tím, že to budeme vozit na druhé úrovni, snížíme emise, řekněme, o 50%, snížíme nehodovost na silnicích a naopak zvýší se bezpečnost každého z nás, kdo silnice používá. Důležité je si uvědomit, že my jsme schopni vést naše dopravní trasy i třeba přes vodu. Můžeme nahradit přístavy tak, jak je známe, protože jsme schopni vést to i po mořském dně. Ale to jsou věci, o kterých si myslím, že více se mluví na těch technických webinářích, o kterých jsem dneska už mluvila. Ráda bych se dneska podívala na naši dopravu a srovnala ji z různých pohledů a vlastně i s ostatními technologiemi, které známe. Jako první tady máme náklady na výstavbu.
Když se podíváte dole na ten graf, tak zjistíte, že vlastně naše dopravní technologie struna je o polovinu levnější při výstavbě, než je například železnice. Jo, my potřebujeme mnohem méně betonu, mnohem méně oceli. A je to jeden z ukazatelů, na který se velmi hledí, když se vlastně vlády rozmýšlejí nad tím, jakou dopravu zvolí pro své země, pro to, co je zrovna trápí. Když se podíváme, náklady na výstavbu jsou pouze čtvrtinové oproti silniční dopravě. Když si vezmete, kolik materiálu je potřeba jakoby na násypy, na ten štěrk, na asfalt, ty silnice, dálnice vycházejí neskutečně nákladně a i proto vlastně jsou nám vládní představitelé otevření, protože peníze hrají ve světě prim, to nemá cenu vlastně nějakým způsobem zpochybňovat nebo se o tomto dohadovat. Další, co nás zajímá, jsou provozní náklady. Jedna věc je vystavět naši trasu a druhá věc je ji provozovat. My všichni víme, že vlastně nejsme jediní, kdo se snaží dopravu nějakým způsobem inovovat a zlepšit. Všichni jste jistě slyšeli například o Hyperloopu Ilona Muska, který vlastně spousta lidí jim také byla v první chvíli velice nadšená, ale do dnešní doby nebyla postavená snad jediná funkční i třeba jen kilometrová trať, aby bylo možné se v Hyperloopu svést. A ještě před tím, než se podařilo takovou trasu zrealizovat, tak už všichni víme, že je neskutečně finančně nákladná a že tudy cesta nevede, že svět potřebuje něco úplně jiného. Naše provozní náklady, ačkoliv jsme schopni vyvinout vysokou rychlost, ačkoliv vlastně můžeme provozovat naše tratě za každého počasí, tak mají opravdu velice nízkou spotřebu energie. Máme také nižší počet zaměstnanců na údržbu a to všechno je potřeba do provozních nákladů započítávat. Když se zase podíváme na ten graf dole, vidíme, že naše provozní náklady jsou o polovinu menší než u železnice, jsou 12x menší ve srovnání se silniční dopravou, kterou je potřeba každým rokem obnovovat. Všichni si jistě vzpomeneme na to, nebo uvědomíme si ze svého okolí, že na jaře se opraví silnice, chvíli se po ní jezdí, na podzim přijdou silničáři, celý to vyfrézujou, dělají znova povrch. Zkrátka a dobře, ty silnice, tak jak je známe dnes, mají veliké, veliké náklady na to, aby se udržely alespoň v tom stavu, tak jak je známe. Nechtěla bych pominout bezpečnost dopravy, protože na té by nám mělo opravdu záležet snad víc než na penězích. Protože, jak tady vlastně máte uvedeno, 1,5 milionu lidí ročně nám umírá na silnicích. 10 milionů lidí ročně nese trvalé následky v důsledku dopravních nehod. A to je alarmující. To je to, co jsem říkala, proti tomuhle my jsme se měli bouřit už dávno, protože přece o to nám jde. Tohle nejsou čísla, nejsou to statistiky anonymní, to se může stát každému z nás, každému v našich rodinách a proto vlastně bijme na poplach a pojďme dělat dopravu bezpečnější pro nás, pro všechny. Jak jsem říkala, my jsme ve druhé úrovni, takže je jasné, že nám nemůže do cesty vlítnout crnka, je jasné, že se nesrazíme s vozidlem, které nám tam vjede z jiné křižovatky. Co se týká bezpečnosti, náš dopravní systém je automatizovaný, je bezpilotní. Je to další faktor, který bezpečnost opravdu zvyšuje, protože myslím, 99% nehod, které máme, jsou způsobeny lidským faktorem. Lidé mohou být nepozorní, unavení a vlastně tomuhle všemu se naše dopravní technologie vyhnula.
Co se týká bezpečnosti a zase toho už zmiňovaného srovnání, jsme dvakrát bezpečnější než železnice, která je jinak považována také za velice bezpečnou. Co se týká srovnání se silniční dopravou, tak vlastně auta jsou ve srovnání s námi na 1% té bezpečnosti. Takže stonásobně bezpečnější je naše doprava vyvedená na druhou úroveň. A myslím si, že to je jeden z těch faktorů, kdy si můžeme říct, ano, tak tohle já chci podpořit, takhle bych si přála, aby jednou jezdily moje děti a moje vnoučata. Ekologická stránka věci je další příjemnou stránkou. Jenom když se podíváte na ten obrázek, který my tady máme a kteří všichni, kteří už jsou ve společnosti déle mnohokrát viděli, ale já věřím, že se na nás podívají i lidé, kteří slyší poprvé o strunné technologii. Ta ekologie je jedna z hlavních bodů, proč se to dělá. Protože naše země pláče. My ji ničíme, ničíme ji opravdu už dlouhé roky a je na čase vrátit se k tomu, že ji nechceme ubližovat. Podívejte se na to, že když doprava vede na druhé úrovni, není potřeba zaasfaltovávat ohromné zelené plochy, je možné mít pod sebou zvěř, cokoliv si představíte. V naší technologii nemáme překážky, které brání pohybu spodních nebo i povrchových vod. To znamená, že pokud my nebudeme přerušovat tu přírodu, v té její podstatě necháme mokřiny tam, kde jsou, tak nebudeme mít taková sucha. Ono totiž všechno souvisí se vším. Co se týká naší dopravy, ona nepráší. Nemusíme vytvářet různé složité půdní násypy nebo naopak budovat příkopy. My můžeme nechat přírodu tak, jak je, a pouze se do ní vmísíme tak, abychom nenarušovali to, co tam prostě má být. Chtěla bych se zmínit i o tom, že máme nízké náklady na provoz. Máme nízkou energetickou náročnost, protože naše vozidla jsou poháněna větrem, jsou poháněna sluncem a neničíme, vlastně nespalujeme to naftu a benzín, tak jak to dělají všechna ostatní vozidla. Já bych u ekologie ještě chvilinku zůstala. Máme tady další krásný obrázek toho, jak je možné naši technologii prostě zařadit a vsunout mezi to, co už dneska známe. Jak jsem říkala, neexistují ty násypy. Jo, máme to tady znovu uvedených. Zabíráme minimálně půdy, mnohonásobně méně, než na co jsme do dneška zvyklí. Nám stačí postavit podpěry, vyvést vlastně dopravu do vzduchu a nepotřebujeme to celé asfaltovat, betonovat a tak dále. My snižujeme nebezpečné emise, protože výfukové plyny u nás zkrátka a dobře neexistují. Důležitou stránkou věci je to, že si zakládáme na tom, aby investice do naší dopravy byla bezpečná, ale také, aby se o nás vědělo. Já, když jsem začínala v roce 2016 a vlastně doteďka, často slýchám od lidí, a kde pak se o vás píše, kde pak se o vás mohu dozvědět. A já bych chtěla říct, že pan Junický a celá společnost se nevydávali tou cestou, že by si platili reklamy v časopisech, že by si platili reklamy na internetu a podobně, ale za námi stojí skutečně tvrdá práce. Naše technologie obdržela dva granty OSN, a to grant vlastně stabilní rozvoj sídel pro zlepšování komunikačního dopravního systému. Další grant byl na zajištění stabilního rozvoje a ochrany městského životního prostředí. A já si myslím osobně, že tohle jsou fakta, která stojí za to zmínit. Má to mnohem větší váhu, než kdybyste si přečetli nějakou placenou reklamu v časopise.
To, co pan Junický v žádném případě neopomíjí, jsou patenty. Je důležité, aby jsme všechno, co uděláme, aby všechno, co se vymyslí, bylo patentováno, a to v různých zemích. Takže já tady mám vlastně pouze vyfocených 6 patentů, to je opravdu jenom zlomek toho, co společnost už udělala. Ty patenty jsou důležité pro nás, pro všechny, protože my jsme vložili svoji důvěru do projektu, věříme tomu, že dojdeme až do toho cíle, na konec 15. etapy, a že začneme budovat komerční projekty, a bez těch patentů by to nešlo. Takže může se zdát, že nám ten vstup na komerční trh, řekněme, trvá trošičku díl, ale je to o tom, že každý krok děláme poctivě. Nechceme vůbec na nic zapomenout, aby ta naše cesta byla zkrátka a dobře bezpečná pro každého, kdo do projektu vstoupil. Tenhle obrázek já miluju. Vidíme, jak drobná květina může vlastně tím asfaltem vyběhnout nahoru a ukázat to krásné, co v ní je, jak je neskutečně silná, aby si uhájila ten svůj život. Já jsem přesvědčená o tom, že naše společnost Skyworld Community a celý projekt strunné dopravy je také neskutečně silný. A dokázal vlastně za dobu své existence to, že se popere se vším, co mu do cesty přijde. Ať jsou to velké společnosti dopravní, které nám házely klacky pod nohy, ať jsou to vlády různých zemí, které se nechávaly vlastně svést a bojovali proti panu Junickému. On to všechno ustál společně s těmi, kdo za ním stojí. Takže já jsem přesvědčená, že naše společnost je přesně ta silná, která prorazí na ten trh a vlastně už proráží, už jsou vidět první lístky těch našich úspěchů. Základem naší strunné technologie jsou jak jinak strunné než strunné kolejnice. My tady vidíme průřez té strunné kolejnice a je to vlastně základ toho, na čem naše vozidla na té druhé úrovni se budou pohybovat. My jsme o tom mluvili již na minulém webináři, ale řekneme si to i dnes. Vlastně základem jsou strunné nebo struny předpjaté ocelové dráty, které jsou uzavřeny vlastně v celém tomto ocelovém pouzdru a jsou zality speciální betonovou směsí. Dále v průřezu té kolejnice vidíte i komunikační kanály, kde je možné vést různá napájecí vedení, různé internetové kabely a komunikační zdroje. Na vrchu vlastně celé kolejnice je ocelová hlava, která je naprosto rovná a po celé délce vlastně těch kolejí nemá žádné dilatační spáry. Takže toto je základem našeho patentu. Já bych tady chtěla říct, pokud mají zájemci touhu dozvědět se úplně dopodrobna o tom, jakým způsobem to funguje po technické stránce, máme k dispozici takzvaných 100 otázek a 100 odpovědí. Já bych doporučila každému, aby si je prolistoval, aby si je na našich stránkách našel a aby se ujistil vlastně o tom, že je všechno vymyšlené do posledního detailu. Pokud náhodou něco neobjevíte ve 100 otázkách a 100 odpovědech, napište mi to. Určitě to probereme s regionálním kurátorem pro Českou republiku nebo i s dalšími, kdo té technice holdují trošku více než já, ale věřím, že v tomto materiálu, který je pro vás připraven, najdete vše, co se technické stránky projektu týká. Tady již vidíme vlastně reálná vozidla, která společnost vybudovala. My jsme ve startupové fázi 5. rokem a za těch 5 let se podařilo udělat opravdu mnoho. Vy tady vidíte reálné záběry z ekotechnoparku v Marina Gorce, kde je možné, aby každý, kdo má o naši dopravu zájem, kdo se
chce svést, tak vlastně každým rokem se v Marina Gorce konají takzvané ekofesty, kde každý se může přijít podívat a může se přijít svést. Tady vidíme záběr unibajku, který je dvoumístný. Níže pod ním vidíme trojsekční unibus, který je určen vlastně už pro městskou dopravu. Za těch 5 let, co vlastně vyvíjíme naši dopravní technologii v té startupové fázi, byla vyvinuta celá tato dopravní řada. Vidíte, že nemáme pouze jeden druh dopravy, ale je jich mnohem víc. Počínaje naším nejmenším vozidlem Univindem a konče naším nejrychlejším a nejkrásnějším dopravním prostředkem vysokorychlostním unibusem. Většina těchto dopravních prostředků je již testována, certifikována a vlastně mohou vstoupit na dopravní trh, jsou připravena k tomu, aby byla komerčně využívána. Naším velice zajímavým dopravním prostředkem je také Unitrack a jak jsem již mluvila i Unicont. Doprava nákladní opravdu velmi zatěžuje životní prostředí a zatěžuje dopravce, je nákladná, neekologická a tady si myslím, že to bude jeden z prvotních projektů, které bude společnost dělat, to, aby dokázala ulevit té nákladní dopravě. Já už jsem o tom mluvila, myslím víckrát, my tady nebudujeme jedno auto, neděláme nový typ vozidla jenom proto, aby se nám více líbil, tak jako to dělají automobilky BMW, Škodovka a tak dále, stále vymýšlejí nové a nové tvary těch karosérií, aby nám to lahodilo oku. Ale my tady vymýšlíme celý nový dopravní systém, včetně těch tras, po kterých ta vozidla musí jezdit. Není to tedy jenom o tom, že měníme design, ale měníme úplně celý dopravní systém. Tady vidíte zase ukázku z Inotransu 2018. Já to tady mám z toho důvodu, abychom si uvědomili, že nemůžeme jenom budovat dopravní trasy a vozidla, aniž bychom je prezentovali celému světu. Společnost Struné technologie se tedy účastní mezinárodních výstav, účastní se různých veletrhů a ten Berlín je vlastně pouze střípkem toho, kde všude společnost vystavuje a kde všude již lidé měli možnost se s ní seznámit. Velice důležité bylo pro společnost vybudovat vlastně trasu, na které se budou vozidla certifikovat, na které se budou zkoušet a tím místem, které bylo vybudováno, je Ekotechnopark Marina Gorce. Už jsme o něm trošinku mluvili, tady z něj vidíte další reálné záběry. Já ta reálná fota ukazuju velice ráda, protože ta jsou nespochybnitelná, tam není možné říct, to jste si vymysleli, nakreslili. Já osobně jsem se svezla vlastně přesně v tomhle tom unibusu a nikdo díky tomu, že jsem tam společně s ostatními členy delegace v roce 2019, pardon, byla. Nikdo mi nemůže tvrdit, že to neexistuje, protože já a všichni ostatní jsme v tom zkrátka dobře jeli a dopravní technologie je skutečná. Tady vidíte vlastně další polygon, který se buduje už druhý ve světě. Ten první v Marina Gorce je vlastně určen pro testování v našich středoevropských podmínkách. Další technopark nebo polygon, zkušební centrum, jak chcete, se buduje ve Spojených Arabských Emirátech. A je to i z toho důvodu, že je potřeba testovat i v odlišných klimatických podmínkách. Vy tady máte
na obrázku ukázku toho, jak to bude vypadat, až to bude celé hotové, včetně vlastně univerzity, která bude součástí celého toho dopravního komplexu. Každý, kdo se o naší technologii zajímá, ví, že již první trasa v Emirátech byla spuštěna. Zase zde vidíme reálné fotky toho, jak to v Emirátech jezdí a jak se testuje. Je tady vlastně fotografie toho unibusu, který je určen vlastně speciálně pro ty subtropické klimatické podmínky. Vidíme, že naše první trasa již byla v Arabských Emirátech zprovozněna. Jsou zde záběry vlastně z předávání té první trati a já musím říct, že to byla taková opravdu jedna z velkých událostí, které v životě strunné dopravy a společnosti Scarlet Community proběhly. Máme tady ještě jeden obrázek z toho předávání, kdy vidíte, že pan Junický je opravdu v blízkém kontaktu s představitelem toho Emirátu Šariach. Naše plány v Arabských Emirátech jsou opravdu veliké. Víme, že se v brzké době dostaví 15-kilometrová trať, která již bude funkční a komerční a která již nebude pouze předváděcí nebo zkušební. Tak, nyní už se dostáváme k tomu, proč se většina z nás do toho projektu zapojila. Jedná se o to, že máme možnost investovat do společnosti, která je na začátku a že máme možnost profitovat z toho, jak společnost bude zvětšovat vlastně svůj objem, jak bude zvětšovat svůj vliv na dopravu. Zmeškali jste prudký růst Bitcoinu? Já tedy ano. Když tenkrát Bitcoin začínal, tak jsem říkala, co to je za hloupost, nějaký virtuální peníze, to nemůže nikdy fungovat, kdo by si kupoval něco, co ve skutečnosti neexistuje. Ale dneska už jsem poučená, že neříkám, že něco není možné. Ono to totiž je možné. A my se o tom přesvědčujeme dnes a denně. I proto jsme vlastně dnes tady a víme, že je možné změnit svět k lepšímu a že je možné udělat dopravu bezpečnou a ekologickou. Takže pokud jsme zmeškali prudký růst Bitcoinu, tak nevěšme hlavy, to vůbec nevadí, máme další možnosti, které se nám nabízejí. Jenom je potřeba mít oči otevřené a slyšet to, co k nám přichází. My máme možnost investovat do společnosti, tak jak jsem o tom již mluvila, a to každý podle svých možností. Společnost není otevřena pouze pro bohaté a mocné, ale je otevřena pro běžného člověka, pro mne, pro mého souseda, pro mé děti, pro vaše děti a vaše sousedy a pro vás. Můžeme investovat v různých částkách a já tady vlastně na prvním slajdu mám ukázky balíčku za 50 tisíc dolarů, ale také balíčku za 250 dolarů. Každý si tady vybere podle toho, co jemu se hodí. A dokonce je možné vlastně u těch menších základních balíčků si rozložit platbu vlastně až na 10 měsíců. Takže rozhodně si myslím, že není nikdo v České nebo Slovenské republice, kdo by neměl na to, aby podpořil naši společnost a také, aby si zajistil podíl na tom budoucím zisku. Nejmenší měsíční úložka je 25 dolarů. Samozřejmě s tím také je spojen nejmenší diskont. To znamená, že každý, kdo si koupí ten nejmenší balíček, získá 23 násobně větší množství vlastně těch vložených peněz. Získá 23 násobek. Oproti tomu člověk, který zainvestuje trochu víc a bude si dávat třeba 500 dolarů měsíčně, ten už vlastně získá 38 násobek toho, co do společnosti vložil. Pojďme si říct,
Nějaký příklad konkrétně. Tady na tom slajdu vidíte opravdu veliké balíčky. Je možné u nás investovat až třeba balík za 150 tisíc dolarů. To jsou opravdu velké peníze. Za to si třeba i společnosti, protože nejen jednotlivci mohou vstupovat do společnosti, ale i firmy si zde mohou zainvestovat a rozložit si tam třeba své investice do různých oborů. Takže pojďme dál. Tady reálné balíčky, které jsou určené pro rok 2020. Vidíme, že za 2020 amerických dolarů jsme schopni získat 74 740 podílů. Je důležité si uvědomit, že dneska nakupujeme podíly takzvané uzavřené startupové společnosti, podíly, které dnes ještě není možné obchodovat na burze, a také proto vlastně získáváte s ohromnou slevou. Je dáno v investičním memorandu společnosti, že při vstupu na burzu bude mít hodnota jednoho podílu cenu jednoho dolaru. To znamená, že za tuto uvedenou cenu 2020 dolarů my získáváme v budoucnu 74 740 podílů. Když to vynásobím celou cenou dolaru, která je dneska 24 korun 60, jsem se ráno dívala na kurz, tak získáme za investici 48 480 korun. Získáme v okamžiku vstupu na burzu 1 milion 838 tisíc a 604 korun. Samozřejmě za předpokladu, že už jsme na té burze, že jsme došli do konce té 15. etapy. Řekněte mi, nabídl vám v poslední době někdo nějakou podobnou investici, která se takhle vyplatí? Nabídl vám někdo vstup do startupu vlastně na jeho konečné fázi, protože my už 13 etap máme za sebou, zbývají nám pouze dvě do toho, abychom byli ve finále. Myslím si, že ta příležitost je naprosto úžasná a že stojí za to o našem projektu mluvit, šířit ho dál mezi své známé, anebo alespoň být u toho já sám, já a moje děti, já a můj muž, protože to jsou příležitosti, které nechodí každý den. Investujte s nabídkami You Win, The World Wins. Ty vítězíš, celý svět vítězí. My máme od minulého týdne možnost investovat v nových investičních balíčcích, kde jsou nové podmínky a vlastně je tady možnost splácení 5 měsíců. Pojďme se na to společně podívat. Když se člověk rozhodne investovat 400 amerických dolarů, zhruba necelých 10 tisíc korun, tak získá 11 200 podílů. Když vynásobíme dnešním kurzem, vlastně nakupuje si ten člověk za tuto minimální částku majetek v hodnotě 275 tisíc korun 520 při dnešním kurzu. Já to tady mám při kurzu, myslím, z předevčíra nebo ze včerejšího dne, je to tak možné. Ty částky se samozřejmě vždycky liší podle toho, jak roste kurz dolaru. Když se podíváme na balíček za 900 amerických dolarů, to znamená zhruba 21 600 korun vkladu, získáváme majetek v hodnotě 712 800 korun. Stojí to za to aspoň se nad tím zamyslet? Alespoň si říct, dám sama sobě šanci, že se mi můžou splnit moje sny, že opravdu v době, kdy nikdo neví, co bude dál, kdy každý straší krizí, kdy já chytím tu příležitost a řeknu si ne, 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 já se krizí zastrašit nenechám, naopak využiju ji k tomu, abych se dostala někam jinam a abych nezůstala závislá na tom, co mi dá stát například. Tady máme další balíčky, ale protože nám čas již běží, já to nechám na vás, abyste se podívali do svých kabinetů a abyste si sami spočítali, jaké příležitosti se před vámi otevírají. Minule
se mě ptala Lucka, Lucko, zdravím tě, na to vlastně, jestli je investice do Skyworld Community bezpečná. Chtěla bych k tomu říct následující. Jsme stále startupová společnost. To znamená, stejně jako každý jiný startup, jsou určitá rizika, když své peníze do společnosti vkládáte. Nikdy není úplně na 100% jisté ve startupové společnosti, že se to povede dotáhnout do konce. Ale jak jsem říkala, my už máme 13 etap za sebou, jsme ve 14. a 15. etapa je ta konečná, kdy startup bude ve svém vrcholu a ve finále. Takže ta bezpečnost našich investic je stále vyšší a vyšší. A já tím, že vlastně jsem ve společnosti už čtvrtým rokem, tak vidím, co se událo, kam jsme postoupili. Takže já se jsem svou investicí opravdu bezpečná nebo jistá na 100%. Ale každý si ta svá rizika musí zvážit a podle toho do společnosti vstoupit. Co se týká toho, aby společnost udělala maximum pro zabezpečení investic klientů, tak tam si můžu říct, že společnost opravdu udělala všechno. My v našich kabinetech, Lucie, nemáš zač? My v našich kabinetech máme v sekci dokumenty opravdu všechny listiny, které je potřeba, abyste třeba viděli, abyste mohli zvážit pro a proti. Uvidíte tam smlouvy o pronájmu, uvidíte tam licence. A já jsem vlastně už na začátku v tom roce 2016 říkala, že neznám jinou společnost, která by měla takhle otevřené karty, která by takhle zpřístupnila všechny své interní doklady široké veřejnosti. Prosím vás všechny, kdo jste tady, a nebo kdo nás budete potom poslouchat ze záznamu, podívejte se na to, jaké množství dokumentů tam máte. Naše investice jsou navíc zajištěny takzvanou konvertibilní úvěrovou smlouvou. Pokaždé, když si nakoupíte nějaký balíček podílů, tak vám vlastně se zobrazí na vašich obrazovkách tato konvertibilní smlouva, kde je uvedena společnost samozřejmě a je tam uveden ten člověk, který podíly nakoupil. Tu smlouvu podepisujeme elektronicky, jenom kliknutím na to tlačítko podepsat, ale je ta smlouva kdykoliv ke stažení zase v našich kabinetech, je psána anglicky nebo rusky, kdo chce, má možnost samozřejmě si ji nechat přeložit, a nebo my máme konvertibilní smlouvu i vlastně k dispozici ve slovenštině. Pokud byste měl někdo zájem si ji přečíst, napište nám do mailu, zavolejte, určitě jsme schopni a ochotní vám to znění ve slovenštině poslat. Co to znamená konvertibilní smlouva? My v tuto chvíli nakupujeme podíly uzavřené startupové společnosti, to jsem již říkala, a na základě té konvertibilní smlouvy společnost zajišťuje každému podílníkovi, že převede jeho uzavřené podíly na otevřené a obchodovatelné v okamžiku, kdy budeme vstupovat na burzu. Další, co je pro mě důležité, je to, že vlastně pokaždé, když my si nakoupíme nějaký balíček podílů, získáváme certifikát. Získáváme takové potvrzení o tom, že jsme nakoupili a stáváme se majiteli podílů. Na každém certifikátu je vidět vlastně pořadové číslo toho certifikátu. Je tam vidět i množství podílů, které jste nakoupili. A co je důležité, podíly se nakupují na jméno. Ne anonymně, ne pod přezdívkou, ale každý, kdo do společnosti vstupuje, musí mít udělanou takzvanou verifikaci. To znamená, musí být ověřen, že je to reálný člověk, že má občanský průkaz, že má bydliště, a také vlastně na jméno, bydliště, občanku jsou vystavovány ty certifikáty.
Kromě toho, že ty certifikáty vlastníme, je každý podílník zapsán v mezinárodní vlastně databázi ISIN. ISIN jistě každý, kdo se pohybuje ve světě akcí, zná, protože bez toho by nebylo možné vlastně obchodování na burze, nebylo by možné vůbec vydávat cenné papíry. Takže každý, kdo ten podíl vlastní, je zapsán v tom mezinárodním rejstříku a každý si může ověřit, že je skutečně majitelem těch zakoupených podílů. O této tabulce já mluvím velmi ráda, dneska to vezmu malinko rychleji. Lidé jsou zvyklí od nedávna, od pradávna se zajišťovat a spořit si, odkládat si peníze na horší časy. My máme velice rádi ve společnosti penzijní připojištění, penzijní spoření. Nevím, Pavle, jak na Slovensku je u vás populární, ale u nás ano. Protože na něj přispívá samozřejmě stát státními příspěvky a chce to spoření podpořit. Já bych dnes tady jenom udělala rychlé srovnání s tím, pokud bychom si spořili 1 000 korun měsíčně po dobu 10 let, tak si naspoříme 120 tisíc korun. K tomu získáváme státní příspěvek, takže za 10 let tam máme 132 tisíc korun. To jsou krásné peníze. Otázkou ovšem zůstává, jakou budou mít ty peníze hodnotu, reálnou hodnotu za těch zmiňovaných 10 let. A nebo ono se taky může stát, že já budu 10 let spořit do penzijního, ale protože mi nebude ještě 60, tak to tam dalších 10 let nechám ležet. A řekněte mi, jakou budou mít ty moje peníze hodnotu za 20 let? Co si za těch 132 tisíc korun budu schopná koupit? My teďka žijeme téměř už 2 měsíce zastavení tou pandemií a nevím, jestli jste si všimli, jak nenápadně nám rostou ceny potravin. Jak každá potravina v Lidlu, ta cena vyrostla v průměru o 10 korun. Řekněte mi, že to takhle půjde dál, koupím si za těch 132 tisíc, až mě bude 60, něco víc než kilo brambor, 2 nájmy a 30 vajec. Já to dneska nevím. A proto je potřeba si samozřejmě spořit, já s tím naprosto souhlasím, ale je potřeba si ty své prostředky dávat i někam jinam, kde mám šanci na to, že moje zhodnocení mnohonásobně převýší inflaci, která je běžnou součástí našich životů. A proto říkám, pojďte, vstupte do společnosti Skyworld Community, i kdyby to bylo na začátku menší částkou a tím, jak se budete ujišťovat o bezpečnosti svých investic, tak vyšší a vyšší částkou, anebo hlavně dlouhodobostí, protože my tady sice máme uvedeno, že balíčky je možné si dát na 10 měsíců, už třeba od těch 600 korun měsíčně, a získat za 10 měsíců to samé, co získáte v penzijním spoření za 10 let, ale my nemusíme za těch 10 měsíců končit s našimi pravidelnými platbami. My si můžeme koupit další balíček, už třeba za 1200 korun měsíčně, potom za 2400 korun měsíčně. A zkrátka a dobře zajistit si tím pro sebe trvale rostoucí rentu. My s manželem vlastně jsme vstupovali v září 2016 a od té doby neuplynul jediný měsíc, kdybychom neudělali investice. Jo, vím, že je možný po 10 měsících si říct a končím, mám toho už opravdu jakoby hodně, mám hodně podílů. Ono vůbec na začátku jich bylo samozřejmě víc, protože jsme byli v 7. etapě, ale je důležité kupovat v každé etapě, protože co vám dneska nabízejí banky? Když si budete dávat 600 korun měsíčně na spořící účet. Mám tady nějakého bankéře, kolik mi napíše, že dostanu procent ročně? 1,5? Takže ano, spořit určitě ano, ale zároveň i investovat. Do něčeho, co má budoucnost, do něčeho, co už je vlastně tady na dosah a kde už se nám ty hodiny blíží, ne za 5 minut 12 na vstup, ale už za 1 minutu 12, protože startup se nám v co nejkratší době uzavře.
Chtěla bych se ještě závěrem zmínit o tom, že je možné šířit naši myšlenku dál, že je možné přivádět další lidi do projektu a že je možné si na své investice případně i vydělat. Dala jsem to sem jenom jako ukázku pozice lídr. To je vlastně třetí pozice, na kterou je možné se dostat a z které je možné profitovat. Ale myslím si, že tohle je třeba i na osobní konzultaci s tím, kdo vás do projektu přivedl nebo kdo vám projekt nabízí. Jenom o tom dnes mluvím proto, aby jsme si uvědomili, že je tady ta možnost, jo, že můžeme šířit projekt dál a že nemusíme sedět se založenýma rukama, ale můžeme i pomoci k tomu, aby ten náš cíl byl blíž a blíž. Tady vidíme schéma výplaty odměn dle různých úrovní. Společnost Skyworld Community má vypracován úžasný marketingový plán a já ho tady ukazuju jenom proto, abyste viděli, že každý se tady může najít. Začneme na pozici partner, rozhodneme se nabídnout to dvěma lidem, jsme na pozici konzultant, když to nabídneme třem lidem, jsme na lídrovi a tak dále a tak dále. S tím, že pozice top expert a sky expert už jsou opravdu špičkové a nabízejí pravidelné měsíční bonusy. Podmínky pro výplaty těchto bonusů se samozřejmě mohou měnit s tím, jak se vyvíjí situace ve světě, s tím, jak se vyvíjí obchody. V tuto chvíli vlastně je to tak, že pokud top expert se svým týmem přivede do společnosti investice v hodnotě $5,000, tak získává odměnu na rámec svých bonusů $500. Pokud udělá objem obchodů $10,000, tak získává $800. A pokud se podaří s celým svým týmem, který může být ohromný, který může čítat 1000 lidí, pokud se podaří přivést $20,000, tak je odměna pro top experta $1,500 nad rámec běžných bonusů. Pozice top expert a sky expert opravdu stojí za to o ně usilovat a jít tou cestou, protože nám mohou zajistit opravdu slušný příjem. No, my jsme se dostali v naší prezentaci už na samý závěr. Vidím, že už povídáme 57 minut a já jsem si říkala, že se vždycky do té hodiny chci vejít, abych vás nezdržela příliš dlouho. Věřím, že ten čas, který jsme spolu dneska strávili, byl pro vás užitečný a že bude užitečný třeba i pro vaše přátelé, kteří o projektu ještě nic nevědí. Na závěr bych chtěla zvýraznit to, že naše technologie Struna je držitelem certifikátu ISO 14001. Je to velice vysoce ceněný certifikát, který zaručuje kvalitu. A tak si myslím, že není potřeba vstupovat do společnosti s nějakými obavami, ale naopak s nadějí toho, že jsem teďka na správném místě, že se přede mnou otevírá úžasná budoucnost a že vlastně každý z nás může přispět k něčemu, co je ohromné, veliké, co je zkrátka a dobře skvělé. Já vám moc děkuji za to, že jsme tady společně mohli být, že jste si pustili ten link a na webinář jste se přihlásili. Přeji vám všem krásné dny, přeji vám všem hodně pracovních úspěchů, hlavně hodně zdraví a také pozitivního myšlení, aby jsme tu dobu, ve které žijeme, všichni společně zvládli a mohli se už někdy brzy setkat osobně. Takže děkuji vám za pozornost.